Dobrý den, takže moje jméno už znáte a chtěl bych vás přivítat na dalším videu. Dnešní díl bude o kamarádech. Chtěl bych vám vyjádřit, že si myslím, že pro mě a pro mnoho ostatních lidí jsou důležitý hlavně kamarádi. A není dobré se trápit kvůli holce. Nedávno jsem jednou o jednu přišel a docela mě to mrzelo, ale tak co s tím nadělám. V minulém díle jsem vám vykládal hlavně o mojí hlavě tady hnusný, jo. A to možná byl jeden z důvodů, takže bych chtěl hlavně pozdravit mé kamarády, které mám moc rád a jsou mi velkou oporou. A jsou nimi samozřejmě Kupča Pěnička, Danuš Stýlek Srezler, Danča Leporáty, Danča Vedral a Honzik od Lejsků. Tímto se s vámi loučím, na viděnou v příštím díle.